Ahoj, rozhodla jsem se natočit pro vás video o vizualizaci, protože si myslím, že je pro lidi důležitý tuhletu schopnost umět a trénovat, jelikož když člověk umí vizualizovat, může si k čemu chce pomoct. Co to je vlastně vizualizace? V podstatě je to představivost, a můžeme ji rozvíjet tak, že budeme hodně číst, třeba nějaký příběhy. Čtení nám pomáhá podporovat a trénovat naší fantazii a představivost. Schopnost vizualizace máme každý a je jenom na nás, jestli s ní budeme nebo nebudeme pracovat. Ta schopnost se dá vytrénovat, ale když se jí nevěnujeme, tak je prostě mizivá, ale někdo má představivost prostě od malička vrozenou a všechno prostě si umí vymyslet, vyfantazírovat tak nějak sám. A vizualizovat si můžeme úplně cokoliv chceme. Díky vizualizaci můžeme získat ve svém životě plno věcí, o kterých si myslíme, že nejsou možný. Protože představování si něčeho znamená zhmotňovat to do reality. Čím víc nad něčím přemýšlíme a představujeme si to, tím silnější se to stává. Proto se častěji stávají třeba právě ty negativní události, protože naše mysl nám je pořád posílá a představíme si je strašně snadno. Ale ty pozitivní události, na ty už zas tak často nemyslíme a už vůbec nás třeba ani nenapadá, jako vlastně čím víc si to budu představovat a přát, tím spíš se to stane. Ono zase, když na to moc tlačíme, tak prostě se to taky stát nemusí, ale o tom zase jindy, to už je trošku zase něco jiného. Každopádně vizualizace je mocný nástroj, který se vyplatí opravdu naučit. K čemu se vizualizace dá používat? Může se používat při meditaci. Když vás nebaví takový ty klasické meditace, kdy jenom dýcháte a prodýcháváte a ležíte nebo sedíte úplně v klidu, nehybně, na nic nemyslíte, tak vizualizační meditace může být pro vás, protože když jsme v meditačním stavu a dostaneme se do alfa vln, což znamená do vln, které jsou naprosto klidný, naše mysl je v klidu a v harmonii, vizualizace nám může jít líp, než když v tomhle stavu nejsme. A to, co si budeme právě v alfa stavu vizualizovat, to se nám může spíš splnit, než když si to budeme vizualizovat běžně přes den, kdy jsme prostě třeba ve stresu nebo v takový té běžné činnosti. Takže vizualizaci můžeme používat při meditaci, kdy si můžeme představovat třeba prostředí, ve kterém zrovna se nacházíme. Můžeme se přenést někam, kde je nám příjemně. Můžeme si třeba představovat, že sedíme v lese a ne prostě v posteli. Můžeme si vizualizovat svoje duchovní průvodce, svoje spirituální zvířata. Můžeme si vizualizovat taky to, co si přejeme. Právě při meditaci je nejúčinnější přát si. Třeba přejete si něco, aby se stalo do 2 let, tak se na to zaměřte při meditaci a představujte si. Třeba jestli chcete krásný rodinný dům, vizualizujte si to, že už v něm žijete s vaší rodinou nebo sama, jak chcete. A tu vizualizaci, tu představu danou prožijte emocema. Fakt si prostě představte, že se vám to děje, že už to máte, že už máte ten dům, že tam máte prostě kytky, já nevím, zimní zahradu, bazén, prostě cokoliv si přejete v tom domě mít, to tam je a jste úplně šťastní a hrozně si to užíváte a opravdu to prožijte, jako by se už to stalo. To je na té vizualizaci strašně důležitý, propojitý s emocema. Čím víc emocí do té vizualizace dáte, tím silnější bude a tím víc se bude zhmotňovat do reality.
Je to opravdu důležitý tohleto si u té vizualizace uvědomit a vždycky si na to vzpomenout. A tu vizualizační techniku můžete podpořit třeba hudbou, nebo tancem, nebo si to můžete říkat klidně nahlas, to, na co zrovna myslíte, to přání, který chcete prostě splnit. A vizualizovat si můžete samozřejmě jakýkoliv přání, cokoliv prostě si přejete, cokoliv chcete. Může se to týkat financí, lásky, kariérního růstu, dětí, vašeho nějakého osobního růstu, čehokoliv prostě. A vizualizace se používá taky právě třeba v rituálech a při magii. Já třeba během rituálu k sobě volám živly a všechno při tom rituálu si vizualizuju, představuju si to, vidím to vnitřním zrakem. A čím víc to vidím, čím víc to vizualizuju, tím víc tomu věřím a tím víc se to stává pro mě realitou. A takhle to funguje i s těma přání. Takhle to funguje i s těma přáníma. Vy čím více to budete vizualizovat a opravdu to uvidíte, tak tomu víc začnete věřit. Důležitý taky je, když si takhle něco vizualizujete, už na to pak nemyslete a nechte to prostě běžet. Nechte to plynout, protože když budete přemýšlet nad tím, povedlo se to, nepovedlo se to, sakra, dělala jsem to špatně, prostě cokoliv takového pochybovačného, tak tím okamžitě prostě utnete to, o co jste se vlastně snažili. Prostě tohle to nedělejte. Opravdu se tím nezabývejte, neřešte, jestli to fungovalo, jestli jste to udělali správně, jestli se něco stane. Ne. Ani nečekejte. Prostě úplně běžte od toho. Nemyslete na to. Jak vizualizaci můžete trénovat, nebo jak ji vůbec můžete v sobě probudit? Vizualizace souvisí s vnitřním zrakem. Zase vnitřní zrak máme každý. Ne každý ho umí ovládat. Jestli chcete trénovat vizualizaci, zkoušejte si ty meditace vizualizační, anebo prostě jenom třeba když jdete spát večer, tak si lehněte a představujte si, kde byste chtěli usínat. Na pláži, v lese, na lodi, kdekoliv je vám prostě hezky. A zkoušejte to každý den. Každý den si takhle představujte. Nebo jestli máte rádi přírodní bytosti a máte zahradu nebo kytky a staráte se o svoje kytky doma, tak si můžete vizualizovat bytosti, které ty kytky obývají. Nebo si můžete vizualizovat vyloženě bytosti, které definují tu kytku. Ty bytosti prostě, které jsou tou květinou. Takhle jsem to chtěla říct. Nebo tou rostlinou. Jestli máte domácí mazlíčky, určitě s nimi jste nějakým způsobem energeticky propojení. Můžete si vizualizovat to propojení mezi váma. Jestli jste k sobě třeba přivázen nějakým světelným provazem, nebo jestli je kolem vás a kolem nich nějaká esence, která se takhle jako spojuje dohromady a tak jako plave kolem vás a kolem toho zvířete, nebo jsou to nějaký prostě pavučinky. A je důležitý, co vás napadne, tak to tam nechte. Nepřemýšlejte zase nad tím, ježišmarja, to je blbost, to přece nemůže být nějaká pavučina nebo nějaký provaz. Vůbec. To, co vás napadne jako první a rezonuje to s váma, líbí se vám to, tak to tam nechte. Nepochybujte nad tím. Nechte si tu myšlenku a rozvíjejte ji dál. Další skvělá vizualizace. Když chodíte bosy, vizualizujte si, jak zapouštíte kořeny do země a jak země se propojuje s váma skrz zase rostliny a skrz zemskou energii, která třeba může být zelená, hnědá, zase prostě to uvidíte, ono vám to přijde, jakmile to začnete trénovat, budete mít za sebou třeba týden, už vám to půjde, už vám to fakt půjde samo. Dál můžete trénovat vizualizaci třeba u ohně. Třeba když si zapalujete oheň, můžete si vizualizovat bytosti ohně, ducha ohně,
jak na vás působí oheň? Je to silný, třeba odvážný muž, nějaká mužská bytost, nebo jak na vás třeba působí bytost vody? Jo, když budete prostě pracovat s vodou nebo se vzduchem, to samé. Můžete prostě si vizualizovat, že kolem vás lítají nějaký vzdušný víly nebo vzdušný víry. Skvělá vizualizace na doplnění energie je slunce, sluneční svit. Když se postavíte na slunce, vizualizujte si, že do vás z toho slunce, tak jak na vás svítí, tak do vás ty paprsky úplně vpouští a vy je vsakujete. A vsakujte do sebe tu energii toho slunce a ona vám dodá tolik energie pozitivní a Dčka a prostě všeho pozitivního. Musíte to vizualizovat a věřit tomu, ale aby se to prostě dělo. Ta víra je snad úplně nejdůležitější v tomhle. Jakmile budete pochybovat, tak se to prostě stát nemusí.